Na železniční zastávce v České je stavebně velmi rušno. Začal se zde realizovat projekt, jenž má za cíl provést technické zhodnocení a zlepšit tak dostupnost jednotlivých nástupišť cestujícími, komfort a bezpečnost cestujících vlakem využívajících přestupního uzlu. Projekt je spolufinancován Evropskou unií z Evropského fondu pro regionální rozvoj ROP Jihovýchod. Stavbu realizuje firma Habau CZ z Českých Budějovic. Stavbu vyprojektovala společnost Silniční projekt SRO z Brna. Dílo realizace navržených stavebních objektů umožní pohodlný přestup jak z hromadné dopravy IDS Jihomoravského kraje, tak z individuální dopravy automobilem. Cílem je zajistit pro cestující jednoduchý, bezpečný, pohodlný a uživatelsky příjemný způsob využívání přestupního uzlu. Dílčí cíle jsou zkrácení přístupových cest mezi stanovišti autobusové dopravy a nástupišti železniční dopravy, snížení rizika vystupování cestujících do kolejiště, zvýšení bezpečnosti provozu na komunikaci a cestujících, přesunem stanovišť autobusové dopravy na bezpečnější místa, včetně výstavby autobusových zálivů, zpevnění povrchů, instalaci veřejného osvětlení. Realizaci stavby také zabezpečí bezbariérový přístup pro osoby s omezenou schopností pohybu a pohodlnou manipulaci rodičů a jiných osob z kočárky, vozíky a podobně. Náklady na výstavbu jsou ve výši 20 milionů 780 tisíc korun bez daně z přidané hodnoty.